Dobrý den, já jsem Monika Absolnová. Co dělám na kanále Total Filmu? No jdu představovat Ledové království 2. A už za chvíli bude v kinech a teď právě uslyšíte první ukázku s českým dubbingem a taky s českou písní s Elzou, kterou zpívám já. Elzo, minulost je jiná, než se zdálo. Musíš odhalit pravdu. Vydej se do kouzelných krajů a dál do neznáma. Dej mi slib, že zůstaneme spolu. Slibuji. Všechny dny, jak vlny těžknou, mojí mocí kouzelnou. Víš, jak chceme druhé já jít cestou svou. Již brzy. Tebe, Elzo, víc než v kohokoliv jiného. Ledové království 2. Vyslyšte volání v kinech.